Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém bych vás chtěl pozvat na pražskou akci For Fans, která proběhne na veletrží v Letňanech. Potkat se tam můžete s významnými youtubery. Ne z české a slovenské scény, jako jsou například Kongo, Pedro, House, a nebo Lelek. Ale těšit se můžete také na celosvětově známého youtubera Tobyho. Společně s nimi zažijete po celé 3 dny spoustu zábavy, včetně několika soutěž o hodnotné ceny. Tak co, přijdete? Jo, jo, no. A jako proč bych tam měl jít, jako? Budeš tam mít Tobyho?